2, 1, start. Pravá 3, pravá 2, levá 2, levá 3, váže, levá 2. Pravá 2, 150. Levá 2, 150. Pravá 2, 150. Skočí 50. Pravá 100. Levá 2, 100. Levá 3, dlouhá, skočí 150. Přes most. Levá, pravá 2, horizont 50. Pravá 3, pravá 4, bacha, táhne. Levá 10, 50. Levá 6. Levá 2, pravá 2. Levá 2, 70. Pravá 2, dlouhá, přes most, 150. Pravá, horizont, 70. Levá 2, pravá, pravá 4. Levá 2. Pravá 2. Levá 3, 150. Pravá 2, dlouhá, 150. Levá 2, dlouhá, horizont. Pravá 4, bacha, ta, horizont, pravá, levá 4, 100. Pravá 2, 100. Pravá 4, 200. Pravá 2, dlouhá, 100. Levá 6, horizont, 100. Levá 2, 70. Levá 4, 100. Horizont, 50. Pravá 2, 200. Pravá, 70. Levá 2, levá 4. Pravá 5, váže, levá 200. Levá 100. Levá 150. Pravá 2, 200. Horizont, levá 100. Levá 150. Levá 2, pravá 2, 150. Pravá 10. Horizont, 200. Levá 100. Pravá 3, dlouhá, 150. Horizont, 50. Levá 2, 100. Levá 2, 150. Levá 2, horizont, váže. Cíl, stop.